Jednou z největších oslav mnoha obcí na Jižní Moravě jsou krojované hody a těm Lužickým patří vždy nejbližší neděle od 5. července. Hody se slaví na Cyrile a Metodě, to znamená první vlastně víkend v červenci. Hody na Podluží a v Lužicích konkrétně mají už ustálenou formu. Začínáme v sobotu před hodovým večerem, který je ve větší části v režii mužáků. Následuje potom hlavní hodový den neděle. Začíná se krovým průvodem, který vlastně proběhl od kostela, kde nám farář požehná na jako dobré hody, tak se vychází a jde se pro jednoho a pro druhého stárka. Pak se dojde vlastně pod Zelené, letos do Sokolovny, a začne se tančit, zpívat a podobně. A mezi tím začnou přijíždět ostatní chasy, co se sem dojedou podívat. Následuje pondělí, což je zase taková akce v režii mužáků. Jde průvod ke starostovi, od starosty se jde zase k Zelenému v průvodu a končí se v úterý, kdy se zase sjíždí chasy, které má už takový podobu divadelní, kdy holky většinou jsou v krojích kluků a vlastně dělají tu chasu klučičí. Kluci dělají různé scénky večer, takže už to má takový komediální až kabaretní charakter to úterý, ale hlavně je to neděle a potom to pondělí. Letos se kvůli nepřízni počasí taneční zábava odehrála v Sokolovně, kde k dobré náladě, tanci a poslechu hrála dechová hudba z Kaličané. Chodil jsem v kroji, teď chodím za dospělé, mám to rád, chci, aby to tady také tradice tady vydrželi a prostě chci, aby to tady bylo všude v okolí, jako je to škoda, kdyby to zaniklo. A kroj, to je vaše rodinná tradice, nebo jo, jsi první, kdo se tomu tak věnuje v rodině? Já jsem první, kdo se tomu tak věnuje v rodině. Jakože je dobře, když ten náš čas a to plynutí toho času má určitý řád, má určité momenty, kdy je nutno se zastavit, pobavit se i zamyslet se nad sebou, takže v tom to spatřuji, v tom, že ty hody vlastně každý rok donutí svým způsobem ty lidi se sejít, poveselit se společně, prožívat tu společnou komunitu, tak v tom já vidím význam těch hodů, samozřejmě pak jsou i rodinné vazby, že se scházejí ty rodiny a vzájemně se hostí a povídají, si vzpomínají, tak si myslím, že to má velký význam. Kromě krojované chasy se na přípravě hodů podílí také obec a její další složky a spolky. Neopominutelná je činnost koláčkové čety, která zajišťuje pro celé hody občerstvení koláčkama. Co se týče chasy, my teď máme trošku takové období, kdy jsme personálně na takovém jako minimálním stavu, ale musím ocenit, že se kluci snaží, že chtějí tu štafetu a v tom je taky ta tradice, že jsou si vědomi, že tu štafetu od někoho převzali a že ji chtějí předat, takže byť bojujou s personálními problémy a s tím, že jich je málo, tak vidím, ale že o to s větší vervou do toho jdou, jako, což si vážím.